Tady je Robin Cobek, já vás zdravím. I dneska tady mám velmi zajímavého hosta, ale ještě předtím, než se dáme do rozhovoru, tak vás samozřejmě rád pozvu i na herohero.co/Robin Cobek v případě, že máte 5 euro navíc. Pokud ne, tak zůstaňte na kanále YouTube. Ale budu rád samozřejmě i za odběr, protože pravidelně budu vydávat další a další rozhovory se zajímavými hosty. A na Hero třeba najdete i peprnější otázky, najdete tam bonusová videa a tak dále. Tak, díky za podporu, díky za to, pojďme na to. Dneska přišel podnikatel pan Richard Chlad. Ahoj. Ahoj, přeju příjemný nedělní dopoledne a těším se, no jsem zvědavý, co jsi na mě připravil za špeky, protože já už ani sám nevím, protože už mluvím, už mi připadá občas, že se opakuju, tak co jsi na mě nachystal. No takhle, pravda je taková, Richarde, že mně se strašně líbí vlastně upřímnost v tvých rozhovorech a to je jeden z důvodů, proč jsem se tě pozval. A já začnu úplně jednoduše, jak to teď máš, jestli jsi více na Tenerife nebo jsi v Praze? Vzhledem k tomu, že je zima a chladno v Čechách a jsou tady pořád drahý účty za plyn a energie, takže jsem víc na Tenerife. Přiznám se, že dřív jsem byl takovej chladozimomil, hodně času jsem trávil na lyžích, na horách a dneska už jsem radši za to teplo a takovou tu pohodičku a klídek. Takže teď jsou ty zimy aktuálnější na tom Tenerife už druhým rokem. Dá se říct, že vlastně jeden z těch důvodů, proč jsi tam koupil vilu, je, že bolševik nikdy nespí a v mnohaletém cyklu, jen v jiném kabátu, se vrátí zpátky. Tuhle větu ti kdysi řekl táta. Já myslím, že ta věta platí a platí čím dál tím více. To, co se momentálně děje v Bruselu a to, jaký jsou obrovský nepokoje, který teda nevznikají ku podivu přes studenty, ale vznikají přes zemědělce s tou šílenou zelenou politikou, kdy to jednoznačně směřuje k obrovským omezením naší individuality, osobnosti, pohybu, tak já to vidím, sleduju a cítím, protože jsem vyrůstal jako první třetinu svého aktivního života právě v tom, řeknu, socialismu, potažmo komunismu, tak vidím, kam to směřuje a vůbec z toho nemám radost. Je to teďka opravdu na vás, na mladších ročnících, abyste si tu svobodu uhájili, ne vybojovali, ale uhájili. No, ale tím pádem se nabízí vlastně další otázka, proč my Češi jsme takový připosránci? Čím to je, že furt držíme hubu a krok vlastně? My jsme zvyklí, že to vždycky někdo udělá za nás. A tady v tomhletom případě to za nás nikdo moc neudělá. Když si vemu sametovou revoluci, tak Čechy a Slovensko jsme byli jedni z posledních, kdo využili řeknutý situace perestrojky, pádu berlínský zdi. Takže my pořád čekáme za bukem, ale o to s větším humbukem, jako potom vylezeme a jako tlučeme se do hrudi, jaký jsme stateční vojáci a nevím, demokrati. To samý bylo i pražský povstání, kdy už prakticky bylo jasný, že druhá světová válka končí. To je to, co se nám, nebo respektive mě, teda jako na nás, jako na Češích moc nelíbí. Stejně jako se mi nelíbí závist, tak se mi líbí tato vychcanost, vyčuranost, to jako jinak říct nejde. No a je to tak, ta závist vlastně se k nám úplně váže, to je prostě... Tu máme v genech, jako máme. Bohužel, jako většina národa jí má v genech, nevím, kde se tu vzala, ale je to tak. Je to tak, no. A to, že jsme ovce, si myslím, že se hezky potvrdilo také v době covidu, nebo alespoň já jsem to tak vnímal, jo, lidi poslouchali každou vlastně nařízenou kravinu, byli schopni nosit roušky v podstatě i doma dvě na sobě. Já to nechci teď úplně jako přehánět, jo. A je to tak, v obchodě bez košíků tam tě vlastně vyhodili. Já jsem celý covid strávil víceméně na útěku, jo, takže sledoval jsem samozřejmě přes sítě a telefony, co se děje doma, ale my jsme byli konstantně přes 2 roky v těch šílených dobách, těch největších zvěrstev lockdownů, tak jsme to trávili na Floridě, na Maledivách, v Emirátech, kde teda to tak nějak jako brali na třetinu vážně, ale to, co se dělo tady doma, to bylo úplně šílený. Já si pamatuju, když jsem jel jenom na kole během covidu mezi Černošicema a Dobřichovicema, že mě tam málem zastřelil obecní četník na cyklostezce, který mě nechtěl pustit, řeknu, mezi obcema. Navíc jsem ho i znal, dohadovali jsme se tam, on byl vykulený z toho, jestli to tam někdo někde nesleduje, nenahrává. Bohužel dneska ty trendy těch nahrávek ze všech mobilních telefonů okolo lidí, který stojí, tak nedávají žádný prostor, řeknu, nějakému normálnímu chování. Nicméně tohle bylo šílený, ponižující, strašný, hrozný a nejhorší
nejhorší je, že teď se počítají neustále nějaký ztráty, následky, ale nikdo za nic nezodpovídá. Nikdo, absolutně nikdo. Jako covid jakoby nebyl. Přesně tak. A s tou válkou úplně zmizel, jako jo. A já jsem cítil úplně ten táhnoucí se vlastně komunistický odér. A možná to je i tím, že třeba cestou ve vlaku jenom plácnu. Krátká story. Na mě vyskočila bába zpoza rohu. Ten vagon byl úplně prázdný. Úplně prázdný. Nebudu mít roušku. Nejsem debil. Vyskočila, ukázala mi nějaký odznak. Začala si mě fotit, že mě udá. Já na ní koukal. Já jsem si říkal, to se zbláznila. Teď někdo úplně z dálky. Proč to děláte? Proč si teda tu roušku nenasadíte? Já říkám, protože tady do prdele nikdo není. Já jsem tady sám. A já vás vyfotím a já vás udám a budete platit pokutu. A já říkám, víte co, běžte někam. Jako. No tak šla, tak šla. Říct nešlo, no. Ale jinak, určitě práskala. Práskala a šla najít průvodčího a na příští stanici myslí byla, že bude čekat policejní hlídka. No já jsem zažil to samý zase na tom kole, no. Kdy jsem teda jel v Dobřichovickém lese a když jsem projížděl okolo lidí s rouškama, já tu roušku neměl, protože bejčíš do kopce na plný výkon stoupání, já nevím, 12 stupňů. No. Tak si říkám, proč na mě furt takhle všichni mířejí tím mobilem, jako jo. Pak teda jsem si jako doma nějak vygooglil a vyzjistil, že víceméně mě skenujou, jestli nejsem pozitivní, protože tam se nějak mezi sebou práskali takový ty aplikace, který si lidi stahovali, kdo je kdo, co je co, to jsem nějak ten systém nepochopil, nebo si mě regulérně natáčeli. No, ale velký bratr v praxi, tohle nás bohužel čeká, naše děti, vnoučata budou v tom muset žít a v co se to zvrhne, nevím, komunisti o čem snili, tak to je teďka realita. Byl covid cílený, jenom ano, ne. Já nechci konspirovat, myslím si, že zase dneska jsme všichni chytrý, kdyby byl covid opravdu tak smrtný a šílený, jako se deklarovalo od začátku, tak by to byl obrovský průser a dneska bychom se tady bavili trošku jinak. Na druhou stranu to byla manipulace jako prase a o to spíš právě musíme být opatrnější v tom, co nás v budoucích letech čeká, protože tady si to někdo otestoval a těch manipulací máme v každodenním životě spousty, jenom si to neuvědomujeme. A necháváme si to líbit hlavně. Pojďme k tomu, co já jsem vlastně slíbil, že budeme hlavně probírat, Richarde, a to jsou 90. Mě to strašně zajímá, já se omlouvám, já vím, že už toho padlo strašně moc z těch 90. let a druhá, která e-mobilita, toho za stolik nepadlo, tak to bychom mohli dobře i tam se podívat. Takže to, že si vlastně při studiu na vysoké škole rozvážel noviny, to zaznělo v mnoha rozhovorech, ale nikde si neřekl, co bylo pod těmi novinami. To mě zajímá. Co bylo pod nimi? Já jsem to naznačil. Ono to tam nebylo pořád, jo, ale jasně, tak jednou do měsíce pod těma novinama bylo několik tisíc audiokazet, videokazet, pornokazet, šminky, oblečení, digitálky, šátky, džíny, co zrovna v tu dobu dovezl někdo z diplomatů ze svých víkendových cest do Německa, tehdy západního, tak to se potom během pondělí a úterý rozváželo pod těma nočníma vydáníma těch novin. Takže to byla taková jistota. Některý borci to vozili v sanitkách, ty si uplatili sanitáka, ty jakoby větší kaskadéři to vozili v taxicích, no a pod těma novinama to bylo dobrý krytí. No tomu věřím. A dá se říct, s čím se třeba šmelilo jako nejlépe? No já si myslím, že se šmelilo v tu dobu úplně ze vším, co bylo nedostatkový, takže tam samozřejmě úplně nejvíc šmelili ty obchodníci, který byli u zdroje na těch základních věcech a to jsou potraviny, takže řezníci šmelili s masem, víceméně s masem, který teda bylo pěkný maso, to znamená svíčková panenka, to byly podpultovky, to si normálně na krámě neviděl. Zelináři šmelili s banánama, s mandarinkami. To, co jediný bylo na pultech z těch tropických ovocí přes zimu, tak to byly jediný pomeranče z Kuby, ty měly víc pecek než ty šťávy a ty dužiny, takže opravdu se šmelilo ze všem a pak taková ta větší šmelina, ta byla na, řeknu, tuzexových věcech, to znamená elektronika, nábytek, pračky automatický, ty se vozily zásadně přes Merkurii a pokud si neznal teda paní šéfovou v Merkurii, která už tu
tu dobu tam seděla v té kanceláři a měla půlmetrový nehty, nevím, kde je vzala, omotaná zlatém, nespomenu si na jméno, tak tam by si nedones tu obálku s tou tisícovkou, jak si automatickou pračku nevděla, hotovo. A nebo možná Tatra matku, která ti rozbombardovala půlku, jako řeknu, koupelny. Koupelny, jo. A musel si mít, já nevím, řekněme, hodně tvrdé lokty, aby ses prosadil mezi vexláky? No, pokud si chtěl mezi nima se vyskytovat na ulici, tak tam si musel být tvrdej, protože si ty chlapi mezi sebe nikoho nechtěli moc pouštět, anebo si tam pouštěli jenom někoho, kdo si to musel jako na vojně, řeknu, vyžrat opravdu od takového toho vosla nejmenšího, který jim opravdu sloužil a říkám, utíral zadky a tam ses možná postupně vypracoval. A nebo byla druhá varianta, což se taky dělo, že příslušníci policie, různý policie, těch policií za toho totáče bylo několik, tak přišli za tím šéfem těch vexláků někde před tím Tuzexem a říkali, ale já tady mám takovýho darebného synovce, on se na nic jiného nehodí, tak si ho tady vemete mezi sebe a od nás budete mít pokoj od toho odboru a synovec tady bude jako s váma partnerem v tom kšeftu. I takovýhle věci se děly, takže tam si se jako k tomu dostal. Jinak, co se týkalo, jako řeknu, takový tý šmeliny s tou elektronikou nebo s jakýmkoliv zbožím, tak tam to spíš bylo, na jaký zdroj si byl napojený, jestli si měl dobrý ceny, že to nešlo přes 10 rukou. Ona v obdoba dneska tý šmeliny je prodej drog, jo. Takže akorát tam si teda do džín nemohl našít nohavici z montérek a tvrdit, že to jsou džíny od riflí. Dneska ty drogy se nastavujou všemožnýma sračkama, takže tady to zboží jako panč nešlo, ale říkám, záleželo na tom, jestli čím blíž si byl u toho dovozce přímýho, tak tím si měl lepší ceny a pak si logicky mohl jako mít jako větší záběry výdělek na tom trhu. Šlo ti někdy o život? Šlo několikrát samozřejmě. Poprvé jsem dostal kusem trubky na košíku ještě za totáče a přišel jsem tam tehdy s kamarádem asi o 250 000 socialistických korun. Wow. Tam jsme vozili zboží tehdejší vietnamský komunitě, která na tom košíku sídlila a chodili jsme tam přes nějakou kotelnu, no a po asi půl roce si tam na nás počíhali. Říkám, dostal jsem tou rourou po té palici, takže jsem se probral asi až po hodině, mobily nebyly, nicméně jsme se tam někde přes tu kotelnu doplazili teda k tomu šéfíkovi Vietnamců, který od nás to zboží bral. Nevím, jak to tam dopadlo pro ty, který nás přepadli, ale asi za 10 dní nebo za týden jsme měli ty peníze zpátky a jako s nějakou patřičnou omluvou a pak už se to nestalo. Ale tady teda jsem byl toho tehdy hodně blízko. Ty jo, jakože jsi vzal potom zase k ruce partu a šli jste si to teda... Ne, to ne vůbec. My jsme opravdu došli za tím pánem, tím Vietnamcem, který teda tam ovládal, řeknu, skoro celý ten hotel dneska, košík, nebo ani nevím, co tam je. A ten už si tam zjednal pořádek mezi těma svýma, jo. Takže ten potřeboval, aby my jsme dál jako fungovali a tohle to, co se tam stalo, tak to bral jako by, řeknu, velmi osobně, že tam někdo zaútočili na jeho autoritu. Řeknu to jinak, byli jsme pod jeho ochranou, což bylo jenom dobře. No jasně, no. A bylo zapotřebí třeba v té době opravdu nosit u sebe zbraň? Bylo to jako... Tam zbraně nebyly možný, pistole nebyly, legální zbraják nebyl, to znamená, tam si potřeboval jenom fyzičku dobrou, maximálně si mohl mít ještě v kapse případně nějakýho boxera a možná i díky tomu, jako jsem byl nucený víc cvičit a udržovat se v nějaký formě, což mi zůstalo do dneska i do těch 61 let, no. No to bezesporu, to fakt klobouk dolů, jako, jak koukám jako blázen, mít takovou postavu, jako opravdu, to myslím úplně vážně. A byla rivalita vlastně mezi těmi vexláky, teď já nevím, teď se vracím trošku do filmu Kamarád do deště, jo, to mě jako napadá, víš, dobrý. Nechci, aby to bylo Kamarád do deště byl takovej čajíček. Čajíček, jako, jo. Okay. Realita byly Bonnie a Clyde, tam to bylo vykreslený velmi dobře, jo, tam to Holmer jako popsal skvěle úplně. A zase takovej druhej extrém a už trošku přitažený za vlasy byla Nahota na prodej, kde teda 90, respektive totáč šmelina přerostla do toho podnikání. I když ta Nahota na prodej byla velmi, velmi pravdivá, protože my jsme to zrovna zažívali.
na těch parkovištích tady na Výpadovce, na Rozvadov. Mm-hmm. A tam jsme tehdy měli výherní automaty ve obou dvou těch bufetech, kde se půlka tý nahoty na prodej odehrávala, a tam to teda fungovalo hodně drsně. Mm-hmm. No vidíš, to jsme vlastně zmínili už jako minimálně tři filmy. Kamarádu deště Bony a Klid, nahota na prodej. Ještě mě napadá Checkmate Man vlastně. Zdeněk Kubík, podle něj se to vlastně točilo. No, na to jsem dokonce i někdy narazil. Fakt? Jo, a byl to pěkný šmejt. Protože mě u pumpy, jako je, vy máte pěkný auto, co jste, kde jste, jak jste a co jste, dejte mi vizitku, já se mám vozvu, já budu mít nějakou nabídku. A pak se vozval asi za týden, teda myslím, že zrovna to byl asi on, nebo nějaký z jeho náhončích, a říká mi, no, pane inženýre, já jsem zjistil, vy nemáte vaší firmu zaregistrovanou doménu, a já jsem ji teda zaregistroval, mně se to povedlo a za 100 tisíc vám ji prodám. A já mu říkám, tak příteli, až vás potkám někde u té pumpy, tak mě radši neoslovujte, protože to dobře nedopadne. Jo, takže jako obchodní model dobrý, ale ne úplně férovej. Tohle jsem bral trošku jako takovej napůl podvod a sviňárničku. No tomu věřím, tak na tom vlastně vydělal ty peníze na těch doménách. No. Vydělal, ale myslím, že si je v uvozovkách ani moc nedokázal užít. Protože spousta lidí, kteří jako řeknu jako rychlo kvašně vydělali peníze, tak si troufnu říct, že moc lidem ty štěstí ty peníze nepřinesly. Hmm. Oni se zbláznili regulérně. Já jsem to idiotský období si prožil za to totáče, kdy teda jsme jako si nedovedli představit víkendy bez šílených flámů a pijatik. Dneska by se k tomu bohužel přidali drogy a to nevím, jestli bych teda rozdejchal a zvládnul, abych tady seděl v této formě v tomhle věku. No k tomu se taky možná ještě dostaneme, k těm pařbám určitě zmíním minimálně Discoland nebo tak něco. Dobře. Co se týče Kubíka, nevím, já ho neznám, jenom mě napadlo, že bych si ho třeba taky mohl pozvat, ale to se asi nikdy nestane, stejně tak, jako nepřijde Kajínek, se kterým jsem si psal a ten chtěl peníze za to. Aha. Takže vidíš, tak bych měl změnit obchodní model. Já jsem čekal, jestli nebudeš tít 5 euro za Hero Hero. Já bych byl strašně rád, kdyby si mě odebíral. Dobře, tak to se stane samozřejmě. Jo, tak já to rychle nastavím na 10. Okay. A hajzle, já to věděl. Ne, nejsem Kubík. Richarde, tu podnikavost si zdědil po otci, on byl taxikář? Já to mám tak nějak z obou dvou rodin. I z dědy, z maminčiný strany, i z dědy státový. Můj děda z tatínkový strany, ten čmelil za druhý světový války s potravinama. Jako taxikář mohl vyjíždět i pod tou šílenou kontrolou, která asi tehdy byla do vesnic, a tam nakupoval všemožný, řeknu, produkty tehdejších zemědělců a pak teda to prodával v Praze. A maminčin táta obchodoval s oblečením, s textiliema. A potom, nevím ani, to se musí mámy zeptat, se z něj stal mlynář na Benešovsku. Aha. Takže tehdy i vím, že ten mlejn jako mlel zase pro partizány. A tak nějak celý teda ten život těch dvou rodin se pomotával okolo nějakého nákupu, prodeje, a ta válka samozřejmě na těch potravinách, kdo seděl jako výrobce, tak byla velmi jako lukrativní. To, co se potom dělo později, tak samozřejmě můj otec byl teda obchodně velmi zdatný, musím říct, a musím říct, že byl i jako taky poměrně jako tvrdý, si dokázal v tu dobu jako prosadit svoje. Táta byl zvyklý dělat rukama, neměl žádný školy velký, ale byl inteligentní a nebál se teda, řeknu, tehdy ani čerta, ani kriminálu, ani ničeho. A to mi asi tak nějak zůstalo, musím říct, po něm, ale nejenom po něm. A doufám teda, že to po mně aspoň podědilo některý z mých dětí nebo vnoučat. A to se dozvíš i časem, si myslím. Tak určitě. Nebo se dozvídáš. Ne, jako je to tak, čas ukáže. Přesně samozřejmě. Tak. Co burzy, co Letná a tak dále? Chodilo se tam tak šmelit? Nebo to jak bylo, to probíhalo? To bylo pro mě jako pro, řeknu, mladíčka, řeknu 14-letýho, to byla moje náplň každý soboty, protože ty burzy byly sobota, ta Letná. Pak se to teda rozšířilo částečně i na neděle, tam už se odseparovaly trochu ty burzy od sebe. Jedna burza jela teda zboží, když to řeknu, a druhá burza už jela jako desky, LPčka, takový ty věci. Kvůli tomu ta burza víceméně vznikla.
Původně ta burza byla jenom kvůli nahrávkám, muzice, deskám, následně kazetám. Takže tam jsem samozřejmě začínal. My jsme tam jako kluci teda chodili a šmelili jsme v uvozovkách, nebo jsme prodávali samolepy, o který jsme si psali na zahraniční firmy, tak jsme je prodávali na těchto těch burzách a za ty samolepy jsme si kupovali právě LPčka, který jsme teda poslouchali tehdy doma, Deep Purple, Kiss, Beatles, Pink Floydy. A samozřejmě tím, že jsem měl doma, respektive rodiče, nahrávací aparaturu, tak jsme tu desku okamžitě přetáhli na audiokazety, takže další týden už jsme tam běželi prodat to LPčko zpátky a v té tašce už jsme měli další třeba 20-30 audiokazet, takže takhle se to točilo pořád dokola. Jako no. Co pošta Vindřišské, to byla jaká životní etapa? To bylo poté? To byl úplný prvopočátek. Úplný prvopočátek všeho, prosím tě, byly dvě věci. Pošta Vindřišské, kde jsme si teda chodili typovat do těch automagazínů ty, řeknu, benzináře, výrobce autokomponentů a automobilové značky. Aha. A těm jsme teda psali ty prosebné dopisy, že jsme sběratelé těch nálepek a buď to nám to poslali, nebo ne. Jasně. Už si ale musel investovat nemalou částku, kromě práce, do toho, že si musel zaplatit teda tu leteckou poštu, tu obálku, to jako taky úplně levný nebylo kor pro nás, jako pro děti, protože jsme byli děti, že jo. A druhá věc potom byla, jak už jsem se začal motat tehdy mezi klukama, který už jezdili na motorkách, na pionýrech, tak všichni toužili mít na té motorce co nejvíc chromovaných částí a dílů. A shodou okolností mamky švagr, můj strejda, který byl zrovna s náma teď na Tenerife, tak ten dělal v Javě tehdy v Bystřici a tam dělal přímo na chromový lázni a leštil. Jo, takže tento strejda mě zajišťoval poměrně slušný jako přínos toho, že jsem dokázal vždycky od těch kluků dostat nějaký kus té motorky. Odvezl jsem to teda tehdy s rodičema, jak jsme jezdili pravidelně jemu do těch Janovic a strejda mi to během měsíce vrátil nachromovaný s patřičným teda samozřejmě výdělkem. Strejda byl spokojený a taky. Do dneška v té Bystřici je, prosím tě, rybník, kterýmu se všichni vyhejbají obrovským obloukem, protože ten je zajebaný kyanidama, to, co tam teklo z té bystřické chromovny, než pak udělali novou Benešově. Tam je to teda časomaná bomba a ani ryby tam podle mě nejsou, a nebo jestli tam jsou, tak musí svítit. K tobě chodil pro rady dokonce Radovan Krejčíř. A evidentně teda musím říct, že si asi moc nebral nebo nevzal k srdci. No, Radovan nechodil jenom pro rady, on chodil i pro peníze. I pro peníze. A k srdci si je určitě nevzal. Jeho potom hláška taková byla, ty už seš horší než můj fotr, ty vole, ty furt něco prostě máš. A já mu říkám, Radku, ale děláš to jako špatně. A jako to, jak to dopadlo, no to by bylo na několika hodinový podcast. Sám teď nevím pořádně, co s ním je. Potkávám se s jeho synem, který si myslím, že na rozdíl od táty se z něčeho poučil. A jako hodně mi to mrzelo, hodně mi to štvalo, protože i ke konci mě o nějaký peníze jako připravil. Na druhou stranu, jako ta karma, někomu to trvá díl, ale ono tě to opravdu asi dožene. No a teď mi řekni, jak ho teda dokázal stvárnit, když si ho znal osobně Hynek Čermák? Mě ten film totiž strašně bavil. A to je tím, že mě vůbec baví tady ty filmy, jako jo, tady s touhletou, s tímhletím tématem. Musím říct, že jsem se s panem Čermákem ještě nepotkal. No. Rád bych mu jednou potřás rukou za to, že Radovana poměrně dobře stvárnil. Takže on odvedl práci skvělou, jako herec. Scénáristé bohužel vycházejí z obrovských nepravd nebo částečných polopravd, který do toho zasunul ať už pan Kmenta, nebo nevím, kdo se na tom scénáři jako podílel jako tvůrce, protože tam jako říkám, ale ono je to tím, že já jsem byl léta v těch věcech jako zabořenej, takže je tam, říkám, obrovská spousta dezinformací, nepravd. Nicméně film je skvělý, koukatelný, dá se na něj jako dívat a ten začátek i konec je naprosto pravdivý, protože tam vidíš člověka, který je ambiciozní, šikovný, má tah na branku a má nějakou motivaci osobní a na konci to končí opravdu tím, co už jsem tady říkal na začátku, když jsme možná nenahrávali,
že díky tomu, že těma penězma si mohl koupit i všemožný, řeknu, podpůrný prostředky v podobě jakýchkoliv prášků a nevím jakých věcí, tak mu to strašně začalo měnit osobnost, což já jsem v tu dobu nebyl schopen postřehnout. Jenom jsem viděl, že se mění chování, mění se jako člověk, to znamená, přestal jsem s ním kamarádit, protože začal být nevypočitatelný, nedochvilný. Mě v tu dobu ani nenapadalo, že to jsou určitý symptomy, které souvisejí s tím, že jsi závislák. Jo, to tak je. Dneska už to vím, poznáš to na očích, na rukou, ten člověk jak poposedá, chová se, tehdy jsem byl jako na to trouba. A nevěděl jsem. Takže jemu definitivně jako ten život i ten úsudek a všechno zničili ty návykové látky a to tam jako v tom filmu je. A moje role částečně je v té roli toho pána z toho Balkánu. Ten herec je mimochodem teda úžasný, toho miluju. Takže tam jako z toho scénáristé pospojovali dvě nebo tři osoby, protože jeden teda člověk okolo Radovana se hodně motal, který teda byl jako vlastně řeknu z toho balkánského poloostrova. Nicméně ten tam měl trochu jinou roli, ne že tam dělal takovýho toho, řeknu, konciliéryho, ale ten tam teda zajišťoval spíš jako tu bezpečnost a takový ty, řeknu, ranarský práce. A ty rady a porady, dokud chtěl Radek poslouchat, tak tam byla právě ta role moje jako toho polovičního Balkánce. A já říkám, já svým způsobem poloviční Balkánec jsem, protože tady můžeme vejít ten dialog klidně srbochorvatsky, jestli chceš. Nechci, já bych tomu moc nerozuměl. Chápu. Ale věřím, že stejně tak se můžeme bavit v dalších pěti jazycích. Já už mám nastudováno, co všechno umíš. Dík. No, to je v pohodě. Zeptal bych se, co jsi mu radil, ale nevím, jestli to je zas tak moc jako zásadní, nebo jestli si na to vůbec ještě vzpomínáš, těch hrad muselo proběhnout. Já si vzpomínám samozřejmě, tolik. Protože když jsem viděl, jako, jak to čím dál tím víc se spojuje jako s tou složkou toho podsvětí, tak jsem říkal, tudy cesta nevede a nepovede, z toho nemůžeš vít jako vítěz. Radovan měl tehdy pocit, že to všechno uřídí a bude šéfovat. Díky tomu, že měl výjimečný dar, řeknu, výřečnosti, kombinací, dokázal lidi přesvědčit, tak se mu doneslo, řeknu, hodně obchodů, který měli hlavu a patu. Ale on ty obchody neuměl uchopit tak, aby dlouhodobě vydělávali peníze. On to musel vyrvat i ze střevama během měsíce, měsíce a půl i za cenu, řeknu, kriminálních činů. Hmm. A jakmile jsem viděl tenhle ten jeho přístup, takovej ten typicky vexlácký, tam, když si dneska něco koupil, tak jestli z toho pozejtří nebylo pod tím polštářem možná až 100%, jako, tak si do toho nešel. A on nedovedl jako plánovat a jako počítat s nějakýma výnosama třeba řeknu za 3, 5 nebo 10 let. A toho víceméně jako pohřbilo. Jo. Tam to muselo být prostě win-win za každou cenu a v co nejkratším úseku. Rozumím. Ještě se mi líbila taková story z roku 2006 v Bartolomějské ulici, jestli vzpomínáš, jak si policajtům nakoupil tiskárnu, protože byli 100 let za opicema. No, oni nebyli 100 let za opicema, oni žádnou funkční neměli. Jako, a já jsem tam jak idiot čekal 2 hodiny na protokol, pátek odpoledne svítilo sluníčko a už jsem se viděl někde na Slapech nebo na Orlíku na lodi, jo, takže to mě ničilo a bylo mi jich fakt líto. Ty chlapi dělali, chtěli dělat svoji práci a teď tam přede mnou vypadali strašně hloupě. To byla taková scéna teda do filmu, ale já jsem fakt spíš reagoval na to, že jsem chtěl už odtamtať vypadnout. Takže jsi jim prostě koupil tiskárnu a pak si vypadl. No, vypadá, jako oni mi, myslím, mi pak tu tiskárnu ani si mi ji neposlali domů, člověč. Jo. Protože oni se fakt báli, abych jim tam nezanes zase nějaký virus, jak jsou ty policajti jako správně schizofrení. Přesně tak. Jo, rozumím. Chodil k tobě ještě někdo, třeba Peters nebo Mrázek? Tak s Frantou Mrázkem jsem se znal už jako malý kluk, protože hodně spolu kamarádili a táhli s tátou, takže František jsem mu byl na 50. narozeninách, takže tam jsem ho bral jako kamaráda, spíši řeknu mentora, protože byl starší, byl mezi mnou a mým otcem. No a tak já nebudu zastírat, s Tomášem Pitrem se znám taky, občas spolu někde zajedeme na hory, sem tam si zavoláme, takže jako jo, známe se a komunikujeme spolu. Ta stará garda, musím říct, mezi sebou jako v celku držíme, protože víme, že už jsme přefiltrovaní a na koho je spolech a na koho není. Takže bylo by škoda jako si ty vztahy kazit. Mě doteď strašně zajímá, ale tak asi nejsem sám. Kdo ho vlastně tehdy zabil, toho Mrázka?
To nevím. Na to já se neptám, to mě je jasné, že to nevíš, ale jenom jestli třeba ti to jako kolikrát nedalo spát? Já jsem třeba v té době jako to takhle nevnímal, ale teď a třeba i teď takhle zpětně, jak mě to zajímá, tak si říkám, no tak jo, OK, jediné vysvětlení je, že v tom byla politika, ale vím, že se dostáváme úplně kam jinam a asi ani to nemá smysl řešit. Jo? Ale... V tom byl koktejl od všeho všechno, si myslím. František, musím říct, to asi cítil. Jo, se mnou to nikdy nerozebíral, tak zase na blízko jsme spolu nebyli, ale cítil to a že se stalo, co se stalo, no, stalo se. Ať mi někdo netvrdí, když na místě zůstane prostě pomalu típlit cigáro, že se na to jako nedá přijít, no. Netuším, já říkám, ani spisy jsem neviděl, ani jsem to s nikým od policie nerozebíral, to, že se to hodilo spoustě lidem do krámu, ať už byli jakkoliv postavený v jakýmkoliv oboru, řeknu od té úplné spodiny až po ty vládní špičky, tak to nebudu ani komentovat. Myslím, že okolo toho už se těch chytrých řečí a úvah vedlo mraky. Je to prostě křišťálově čisté. Co Orlické vraždy a Berdychův gang, to tě minulo? Orlické vraždy jsem měl vyprávěný dost jako podrobně od tehdejšího šéfa, který je řešil, od Pepíka Douchy, který je taky můj letitej kamarád a k tomu ani není co dodávat. No, tak v devadesátkách si každý zvolil nějaký obor podnikání a jestli nějaký partičce připadalo prýma, že by měli začít podnikat jako ve vraždách, tak to zkusili, chvíli jim to vycházelo a pak to nedopadlo. Co se týká Berdychova gangu, no tak tam je to takový, že ten jako takzvaný gang víceméně vzniknul jako poptávka, řeknu, od státu. Jo. No už to je drsný, to, co vlastně říkáš. No jako. Tak, ale ty chlapci, jako to krytí, který měli na začátku, plus jak byli vybavený, jak byli vybavený informačně v tu dobu, kdy nebyl internet, tak je jasný, že se nedomluvilo pár jako ranařů někde v baru nebo v kriminále, ty měli ten backup velice dobrý. To, že se to potom zvrhlo, jako že si tu činnost jako rozšířili jako dál, tak to je víceméně asi i teda následně dohnalo. Jo. Myslím si, že zase já to určitě nerozlousknu, ten případ, nutně to k tomu muselo dospět a takovejhle gangů tady ještě následně po Berdyších fungovalo několik, který zavraždili několik českých podnikatelů, vozili je do zahraničí, takže říkám, ty už ale neměli to policejní krytí. Tady jednoznačně v tu dobu tyhle ty chlapci jako měli ten backup hodně silný. A tady se možná i dostáváme k tomu Discolandu konečně, ne? Protože v podstatě tam to vznikalo na dveřích toho Discolandu, nebo takhle jsem to aspoň já zaznamenal. Část těch lidí se etablovalo i samozřejmě z toho Discolandu, ale přiznám se, Discoland jako v tu dobu byl opravdu takový schůzovní místo úplně pro všechny a pro všechno. Jo? Jo. To já ani dneska si nedovedu vybavit, jestli je v Praze nějaký takovej podnik, kde by si potkal, řeknu, od kurev, až teda řeknu po pomalu premiéra vlády, Zlatý Slavíky. Karla Gota. Já opravdu nevím, tam to, opravdu to bylo takový schůzovní místo, kde jako když si teda v Praze chtěl něco bejt a fungovat, tak nebo vůbec v Čechách, tak si musel bejt v Discolandu. Ani nechápu do dneška, jak se to tomu Ivanu Jonákovi povedlo, ale ten Discoland byl opravdu takovej meet point, že použiju teda jako po angličtěný výraz pro celý jako možná československý jetset ještě v tu dobu. Jo. To jo, a byli jste kamarádi s Jonákem? Úplně kamarádi jsme nebyli, znali jsme se, já jsem Ivana respektoval, on i tak nějak mě a víš co, já i v tu dobu jsem byl v uvozovkách v jeho očích taková jako menší ryba, spíš jako dobrý zákazník, jako než někdo, s kým by měl něco domlouvat a dohadovat. Jo. Takže to se možná potom dělo až později, nebo respektive když potom vylezl jako úplně zlomený člověk z toho kriminálu, tak jsem se mu pokoušel společně s Filipem Turkem nějak pomoct, protože samozřejmě jako ta doba v té base byla strašně dlouhá, ať už to udělal nebo neudělal,
z frajera, řeknu opravdu Řízka, vylezl úplně totálně zlomený člověk a troska, který v zápětí jako udělal to nejlepší možná, co může, zemřel. Taková třešnička vlastně, Juráková žena, kterou zastřelili, tak to byla sestra babičky, vlastně mojí přítelkyně, což je docela úlet, jo? Tak já tomu říkám, lidi se furt motáme v Matrixu a kdo fakt se má potkat, se potká. Přesně tak, Junák šel dokonce za svědka vlastně rodičů, mé přítelkyně. Přednedávnem jsem viděl tu fotku a na to koukal jako blázen. No, takže tak. No, ty máš tolik zážitků, Richarde, že ty bys mohl právě sepsat z těch 90. nějakou knihu nebo scénář jako k dalšímu filmu, to je přece, není to výzva? Přiznám se, těch nabídek zaznělo už několik, z časových důvodů zatím jsem to neudělal. Teďka poslední, kdo přišel s tímhletím nápadem a říká, hele, já to jdu udělat, tak je moje manželka Anna. Ta říká, já ale budu objíždět přes léto, až tady budeme, když nebudu mít práci, tak začnu objíždět ty tvý kamarády, sestavím si set takových 5-6 otázek, protože už jenom stačí, když mě můj kamarád z 80. vozí dneska taxikem na letiště a ten, když spustí ty naše historky, já to mám vytěsněný z té hlavy, jo, protože to bylo nepodstatné. Pro toho Michala to tehdy byly zásadní věci. A takhle Anička osloví mý kámoše ze závodu, z muziky, když jsme měli nahrávací studio, z těch 80. z Gimplu, ze školy a takhle to nějak jako se pokusí pozbírat a ono z toho možná opravdu vznikne něco zajímavého. Občas se ozve i Pepik Klíma, když potřebuje něco zkonzultovat k nějakému scénáři, protože je skoro soused, který bydlí jako kousek za Dobřichovicema, takže ale asi nejzdementní, možná by to za to stálo, ale pořád se na to ještě necítím, pořád jedu jako na tý, řeknu, aktivní vlně a sepisovat paměti, co si říkám, sakra, to už fakt můžu jít do těch bačkor a jako a skončit. Ale víš, že žena má vždycky pravdu. Anička má pravdu. Richarde, pojďme si podat ruku na to, že to uděláš. Že to sepíšeš jedno, je to strašně zajímavé. Já to udělám, Richarde, a uvidíme, co z toho vyleze, jako jo, dobrý. Tak to je teďka výzva. Je to výzva, je to natočené. Dobře, ok. A já mám sliby ve zvyku držet, takže. Super, super. Tím vlastně můžeme tohleto téma uzavřít a pojďme ještě na elektromobily, protože ty jsi milovník rychlých aut. Když ty přeskakuješ zleva doprava, dobrý, tak teď se musím chvíli přepnout, už jsem online. No. Tak 90. jsme řešili skoro cirka půl hodinu. Dobrý, já to věděl, že to bude na díl. No a bude to na díl, protože to je další téma jako blázen. Já si jenom říkám, kde je ta svoboda, víš, za kterou se tady bojuje, protože když ti někdo pomalu jako za pár let přikáže, že musíš jezdit v elektromobilu, tak mě je to vlastně proti srsti. Tak jak to máš ty, jak to cítíš ty vlastně, tuhletu celou jako věc okolo elektromobility? Tak ta e-mobilita takzvaná jednoznačně vypovídá o tom, kam nás někdo chce namanipulovat a dostat. Zase nechci konspirovat, ale to, jakým způsobem nám je implantovaná do běžného života, jak nám je rvaná do hlav, jak je víceméně mrtvý dítě, nechtěný, rozený partou nějakých intelektuálů někde z Bruselu a je to úplně, řeknu, proti proudu, tak já tam v tom jednoznačně vidím ten novodobý zelený komunismus. Ten jednoznačně je, řešej to a dělají to bohužel lidi, kteří nemají absolutně, řeknu, fyzikální znalosti, nemají znalosti, řeknu, o automotive biznisu, o průmyslu. Myslel jsem si naivně, že si to líp dokážou obhájit automobilky, že budou dělat nějakou osvětu. Nicméně dneska politici na rozdíl od těch devadesátkových. Devadesátkoví politici poslouchali provozovatele, výrobce, producenty a snažili se jim zákonama jít v uvozovkách na ruku tak, aby byli všichni spokojení. Dneska se někde sepisují a vymýšlejí nějaký předpisy, zákony a normy, které vůbec nemají zpětnou vazbu na výrobní sféru ani na vědu. Vždycky se někdo začne zaštiťovat nějakým pseudovědeckým výzkumem, který někdo někde udělal něčemu někomu na míru. Ale absolutně to neřeší s těma, kterých se to nejvíc dotýká. To znamená, říkám znova, automobilky,
výrobci a dodavatelé energií, výrobci elektrotechnologií, stejně tak, jako to nikdo neřeší, řeknu, s nějakýma občanama nebo autoklubama. Mm-hmm. Takže za mě e-mobilita je taková ta třešinka na tom dortu, kam se nás jako snaží současný mm-hmm. europarlament dostat, a to je zase do takového toho područí toho komunismu a toho velkého bratra. My vymyslíme, přikážeme, a i když je to úplný nesmysl, tak stejně na tom dogmaticky trvají, protože nedokážou říct, ale my jsme udělali chybu, vrátíme euro 7 zpátky na euro 6 a necháme to 15-20 let trošku jakoby sednout, ono se to někam jako posune. To se neděje, tahle sebereflexe tam není. Jo, a to si mi nahrál, protože to vlastně, abych se k tomu dostal, jestli se musíme vrátit k euru 5 a 6, abychom to nějak změnili. Ale to je jedno, to už si zmínil, já jsem... Nebo takhle, chápu, že třeba se to vyplatí taxikářovi, který mě přednedávnem vezl Teslou a říkal teda, že najde tolik a tolik kilometrů, nabije si to potažmo doma, tak to se asi vyplatí, že jo, najdeš hafo kilometrů, nabiješ si to doma, děláš taxikařinu, no tak finančně asi ano, to chápu. Ale to je asi všechno, ne? Já nejsem, aby to tak nevyznělo, já nejsem odpůrce elektroaut, ani elektromobility. Mm-hmm. Já jsem odpůrce toho, jak nám to rve mainstream a Brusel do hlavy. Ano, to rozumím. Příměstská doprava, městská doprava, jednoznačně elektromobilita smysl má bez diskuze. Mm-hmm. Jo, druhá věc je, taxikáři na elektriku jsou úplně v pohodě, pakliže to auto ale nevyužívají tři taxikáři. Pakliže ho využívá jeden řidič, jeden taxikář, tak má čas na to, aby si to auto někde nabil. Jestliže má Teslu první generace, tu S-kovou, tak má nabíjení zadarmo u superchargeru. Jo? Mm-hmm. To znamená, zase tam samozřejmě to ekonomický rácio jednoznačně tak je. Na druhou stranu, aby elektroauta stály na sídlištích, měli jsme všichni doma, to víme sami, je sci-fi. Tam nikdo neposlouchá, řeknu, energetiky. Není možný ty auta všechny v daný čas nabíjet. Když nám někdo tvrdí, že budeme nabíjet u lamp, to je taková kokotina s prominutím, to se nedá jinak říct. Tohle ti může říct jenom člověk, který nemá základní fyzikální znalosti. To nejde. Takže já znova říkám, elektroauto nezavrhuju, doma jsem měl dvě, to auto je zábavný, je skvělý, až teda do toho momentu, než s ním musíš jet někam trasu, kdy jedeš tam 150 km, zpátky 150 km. Mm. Ty výrobci všichni lžou, to auto téměř žádný nenajede 500 km, anebo by si u toho vylítnul z kůže, to by si jel takovou tu ekojízdu, jako se dřív jezdilo, že někdo za 2 litry ujel 100 km se škodovkou, to by ti jeblo prostě. Jasně. A musím říct, ty nervy, který nakonec ten řidič jako opravdu si užívá toho elektroauta, posledních řeknu třeba 20% té baterky a má před sebou ještě 100 kiláků, ty nikomu nepřeju, absolutně nikomu. To je šílený. Hmm. To auto ti to úplně zhnusí. To znamená, opravdu Tesla, nebo já to převádím na Teslu, to e-auto má smysl v rodině, kde je minimálně druhý, spíš třetí. A teď mimochodem šli teda rapidně dolů. Já jsem zaznamenal totiž, že kamarád si chtěl koupit Teslu před Vánocema, nebo před Novým rokem, byla za 1,8. Koupil si to, já nevím, plácnu o měsíc později v tom novém roce a kupoval to za 1,3, to mi říkal. Takže minimálně 500 000 rozdíl za jako pár měsíců, ani ne. Ono je to už i kvůli tomu. Samozřejmě Tesla potřebuje prodávat. Nicméně tím, že si ty automobilky naběhly těm bolševickým politikům, tak strašně vyráběli na sklad. A nejhorší, co pro elektroauto je, je, že stojí někde na place, nikdo ho nenabíjí a to auto není funkční. Jde do kopru vlastně. No strašně. Mm. Ta degradace jako té baterky, pokud ji nenabíjíš, je hrozná. Mm. A to samé je i s tím autem. To auto neustále někde sosá nějaký data, upgradey, updaty od někač z centrály a jakmile to auto třeba 2 roky necháš někde stát a nepřipojíš ho online, tak je to víceméně mrtvý auto. Mm. To je to samé, když si koupíš nový mobil, tak seš 2 hodiny nasranej, protože ten nový mobil si okamžitě stahuje takový objemy dat, aby se vůbec oživil a začal být funkční, tak to samý je, prosím tě, to elektroauto. Jo, to elektroauto je, samozřejmě jsou nějaký mechanický komponenty plus baterka, ale nadstavba nad tím autem je nějaká softwarová záležitost a pokud ta softwarová záležitost není dostatečně funkční a není, jako řeknu, updateovaná, tak z toho elektroauta je jenom hromada šrotu. Mm.
A už teď se předem teda omlouvám, že jsem ti slíbil půl hodinu a bude z toho minimálně hodina, protože přednedávnem na mě vyskočil ještě další titulek. Vodíkové auto, vodu z něj můžete i vypít. Tak z vodíkového auta 100% leze ven destilka, protože tam se jedná o typickou chemickou reakci, která je, možná v tom bude nějaká příměs oleje, protože ten vodíkový motor je stejný jako spalovák, musíš ho mazat, musíš ho chladit. Co ale už ti nikdo neřekne, zase jsem málem vyletěl včera z kůže, když nějaký Němčour vysvětloval, jak je úžasný, že se bude v Německu přimíchávat plyn, teda vodík do, řeknu, zemního plynu na vytápění a jak už s tím někde topí jako celou vesnici. Vodík je úžasný. Vodík zase, ale vyrobíš pouze a jenom, řeknu, nějakou chemickou reakcí. To znamená, na tu zase potřebuješ elektřinu. Jsme zase u toho. Vodík má jeden obrovský problém, tím, že vodík je relativně malá molekula, tak proleze, co se týče kovu, téměř všim. Takže pak, když ho uchováváš v běžný kovový cisterně, tak tam je, myslím, 5% ztráta za 24 hodin. Ten vodík zmizí někam do vzduchu. Jo. Takže jestli ti někdo tvrdí, že plynový potrubí jako nebude mít velký ztráty, pakliže do něj budeš pouštět vodík, tak že to samý skladovatelnost, transportovatelnost vodíku a i tankování vodíku do infrastruktura. O tý ani nemluvím. Neexistuje. Neexistuje, ale už jenom natankovat dneska někde u nějaký pumpy vodíkový auto, myslím, že zabere půl hodiny. Jo? Jako já jsem to v praxi nezažil, protože jsem ho neměl. Ale tam zase opravdu to není prča. A ten plyn dostat jako k té pumpě, ať už plynej, anebo skapalněnej, taky není legrace. Agregáty na to jsou, firmy to vyvíjejí, ale troufnu si říct, že litr nějakého, řeknu, vodíkového nebo vodíkový energie bude ve finále zase tak drahý, že to je stejný, jak kdyby jsme třeba jezdili za 100 korun litr nafty. Jo. Já ten propočet přesně nevím, je to otázka času, kdy to někdo spočte. To znamená, vodík, ano, je to sci-fi, ale zase, jak ten vodík vyrábíš, odkud ho dostáváš, jak ho skladuješ, s tímhletím ty zkušenosti nejsou. A aby jsme přeskočili z jednoho nepovedeného dítěte na druhý, sakra, teď ta ekonomika jako není bezedná, jako Evropani si zvykli, že vždycky každý průser uhasej tím, že vytisknou někde další eura a pak to někde, to, co dřív nepotřebovalo dotace, tak je tam nasunou. Já teďka čekám jenom, kdy ty evropský idioti rozhodnou, že budou subvencovat zpátky autovýrobu, kterou za 5 let dokázali úplně zničit. Jo. Takže tohleto zase bude další jako krok, prostě nechte to bejt, nechte 20 let prostě to všechno uklidnit a usadit, protože jinak se dostaneme do ještě větších sraček, než jste nás dostali. Pojďme to uklidnit, Richard, ty ses teď, ale... Jsem se úplně naštval. To ses teď, ale rozdováděl. No tak, ale ta politika všeobecně je strašná, všichni nám slibujou nesmysly jako v rámci voleb. A dneska už se nikdo nenamáhá tím, aby ty volební sliby plnil, jako mně to připadá, no tak jste si nás volili a co jste čekali, jako by jsme vám lhali a vy jste to věděli. Jako, teď to je strašný, jako tohleto. Ale my si možná podáme ruku ještě po druhé dneska, kdyby si mi mohl slíbit teda, že půjdeš do té politiky, dobře se posloucháš. Ne, do politiky určitě nejdu. Já jsem strašně rád, že se mi povedlo tam přesvědčit ještě ze spoustou kamarádů, aby tam šel Filip Turek a aby teda kandidoval do Evropy. To, že se tam dostává jako super kandidát takovýho sňatku z rozumu motoristé k sobě a přísá, to už je věc možná trošku diskutabilní, ale ta politika tak funguje. Filipa to nezmění, Filip je jednoznačně osobnost a lidi, jako je Filip Turek, do té Evropské unie je potřeba dostat. Takže za mě já opravdu chci mít klidný stáří, když to tak řeknu, klidný život a já na politice nesnáším jednu primární věc a to je to, že tam nikdo nedrží slovo. Tam jakákoliv etika nefunguje a to je pro mě špatně. Já, jak říkám, já se domluvím s každým, kdo jenom trošku to myslí férově, ale nemůžu sedět a jednat u stolu s někým, kdo v zápětí udělá něco úplně opačného, nebo ti ještě zapíchne kudlu do zad. Tomu rozumím. Takže v tomhle Filipa obdivuju, dám mu maximální podporu. Prosím i takto vás všechny, abyste mu dali podporu, protože Filip osobnost je a doufám teda, že v tom parlamentu jako to bude jedna velká jízda. Teď už nově přiznal i Dominik Hašek, že jde do Senátu.
Dominik Hašek, já jsem ho měl rád jako českýho reprezentanta a brankáře, ale myslím si, že jeho poslední vystoupení stran Jaromíra Jágra a Kladna a tím, že mu tam rozbil nějakou vizi, nebudu to komentovat. Nekomentuj. Ani jsem se nechtěl vlastně k té politice tak nějak dostat. Chtěl jsem se dostat k tomu, že tě můžou hacknout dokonce i v tom e-mobilu. Jakoby. No to tě hacknou v autě. No. Jo, auto, jako vidíme, jak v některých těch filmech ty auta vyjedou sami a začnou padat z těch baráků a nebo se někde začnou bourat a zvukovat na nějakém místě. Nikdo si neuvědomuje, prosím nás, to, že to auto je časovaná bomba. Jo, to je. Ta baterka je časovaná bomba. To, že někde zahoří elektroauto, tak je jenom díky tomu, že je nějaký software, který řídí to nabíjení. Baterky jsou leta stejný, 5-10 let, tam nikdo nic nevymyslel. Buď je tam komponent víc lítia, míň lítia, nebo nějakých slaných, řeknu, sloučenin. Každopádně jediné, co se na baterkách změnilo, tak je to, jak je řízený to nabíjení. Ta baterka, pokud se neřídí a posílám do ní velký proudy, móda je tam posílat dneska až 800 kW, tak se musí ta baterka perfektně řídit. Pakliže někdo hackne ten software, což jednoznačně je sranda asi podle mě ho hacknout, protože ty auta jsou neustále online, neustále se updateujou. A jestliže někdo ten software hackne, tak to auto samozřejmě, až ho připojíte na tu nabíječku, tak vybouchne. Začne hořet. A tohle je obrovský problém. Jo, o tom nikdo nemluví, já s tím nechci nikoho strašit, nicméně vidíme sami, jak to vypadá, když to auto potom opravdu začne hořet a to je průšvih, že z toho ani ten majitel neuteče a jestli se něco takového stane v podzemních garážích a bude tam těch aut několik desítek, tak si dovedeme představit to ohnivý peklo, jako to si myslím, že sestřelený dvojčata Boeingem jako bude ve finále sranda, než tamhle někde, když v podzemních garážích v nákupáku najednou vyletí do vzduchu elektrických aut. Takže asi tak. Dneska mechanický auta vždycky byly fajn, že fungovaly bez ohledu na software. Dneska i těm normálním automotiv výrobcům připadá normální, že ti posílají neustále updaty do aut, jako protože všechny ty auta jsou online. Ale to elektrický auto, motor ti nevybouchne tím, že ti tam někdo pošle virus. Maximálně nebude brzdit a nebo nepojede. Neboť si přidá třeba plnej plyn jako na pokyn někoho, ale to elektrický auto tím, že má v sobě ten komponent tu baterku, tak to je stejné, jak kdyby si měl nainstalovanou rozbušku v benzínový nádrži, jo? Takže ta baterka bohužel jako může takhle zafungovat. Můžou tě odposlouchávat třeba v tom autě, když budou chtít? Jako teď si myslím, nedávno pamatujeme všichni chytrý televize s kamerama a pak se to přelepovalo a pak ty firmy jako posílaly omluvy a upozornění, že teda přes tu kameru tě můžou hacknout. Samozřejmě to elektroauto jednoznačně máš hlasový povely přes mikrofon, máš tam připojený mobil, přes ten mobil to auto zase komunikuje nejen s mobilem, ale i s tou datovou sítí. Jednoznačně ano. Velký bratr. Vlastně. Je to tak? Velký bratr tě vidí i slyší. Co fotovoltaiky vlastně? Jak je to tady? Třeba s tím nabíjením a tak, když už se bavíme takhle. Tak fotovoltaiky jako všeobecně si myslím, že nejsou jako špatná věc. V našich krajích je to trošku diskutabilní. To, co zase se stalo ohledně fotovoltaik v minulých dvou letech, kdy dramaticky narostly ceny energií, ať už to bylo z jakýchkoliv důvodů, tak si myslím, že zase teda se toho zúčastnilo spousta, já už dneska říkám zase fotovoltaických šmejdů. Případ Malina samozřejmě jsme všichni zaznamenali, nicméně tohle to pokračuje samozřejmě dál. Když se majitel nebo budoucí investor na fotovoltaiku trošku zaměří na náklady, za kolik si může celou fotovoltaiku pořešit sám, tak se dostane možná na výrazně nižší cenu, než dostane cenu od renomovaných firem po všelijakých dotacích, kde se upisuje na desetiletí na splátky. Ale dobře, to je nějaký obchodní model, jestli je někdo dostatečně chytrej, tak ho obejde, jestli je hloupej, tak dobře mu tak, tak si neinstaluj fotovoltaiku, už jenom z toho důvodu, že ta návratnost se značně prodloužila. Co mě jako poměrně štve, je ta lež, když ti k tomu někdo nabízí drahou periférii a to je baterka. Tam už ti nikdo neřekne, že když ti uvádí, že ta baterka, že pojme 10 kW energie,
Ona ve skutečnosti jako ty využiješ těch kilowatt, když řeknu hodně, možná jenom 6. Baterku nesmíš vybít po 20%, protože se rozbije. Baterku nesmíš přebíjet, nebo není to ideální, přes 80%. To znamená, aby ty si měl k dispozici opravdu těch 10 kilowatt uložený energie, tak potřebuješ tu baterku někde spíš ke 20 kilowattům, což samozřejmě už je poměrně cenově náročný. A propo, i to je věc, kterou ti neřeknou pravdu u elektromobilu. Auto, když nabíjíš do 80% kapacity baterky, tak je to v pohodě. Můžeš tam posílat velký proudy, s baterkou se kromě chlazení nic zásadního neděje. Ale těch posledních 20%, aby si dolil tu baterku, to znamená to, co je u auta, že na tebe vycákne ta nafta a ten benzín a seš naštvaný, tak těch 20% najednou trvá třeba půl hodiny. A to auto vlastně se musí brutálně chladit ta baterka, ale stejně tak se musí jako brutálně chladit i to nabíjecí zařízení. Takže zase to najednou sežere až klidně o 30-40% energie víc, než uložíš do té baterie. To je zase to, co nikdo jako nemluví jako pravdu. Jo. Já se přeskakuju teda zprava doleva, ale tak to je. Ne, právě že naopak. Já pořád se držíme vlastně toho tématu a myslím, že to říkáš skvěle, upřímně, a to se mi líbí. A na závěr si dáme něco už příjemnějšího, Richarde. No. dáme si tam osobní život, ale jenom pár takových otázek. Ono se ví, že vlastně Anička je dcerou filmové Blaženy ze Slunce Seno a já nevím, jestli si spojí někteří vlastně takto Aničku s maminkou. Stává se vám to, nebo... Tak spousta lidí to tak má. Bohužel to samozřejmě měli na začátku takhle i novináři a všichni, protože bylo to, pro mě je to vůbec i takový hodně dehonestující. I vůči mamce, jako Veronice Kánský, i vůči Aně. No, ale tu roli tý Blaženy už jí nikdo neodpáře, ta je jasná prostě a je to stejný jako Bolek Polívka v Kurva Hoši Gutentag. Takže tam to je, nicméně samozřejmě ta etika novinářská, mediální, tak jako dobře, můžu říct, Anna Marie Kánská Chladová, která je známá tím, že je prostě dcerou tý teda Veroniky Kánský, která stvárnila tu Blaženu. Teď už se to tak postupně děje. Na tom začátku to i tu mamku, i tu Aňu poměrně štvalo. A díky tomu, že ta agresivnost toho bulváru byla taková, jaká byla, tak to i zapříčinilo to, že Veronika Kánská nechtěla ani s nikým komunikovat. Tenhle ten model se trošku změnil, až když jsem já začal jako s Aňou, o to víc se to jako stalo aktuální. A musím říct, že už je jako teda na štěstí i jako Veronika tchýně, teda dneska už jako je taková víc otevřená nějakým případně hovorům nebo podcastům, protože ví, že už nebudou takový ty hnusný, agresivní a dehonestující. A tohle tím si prošla i ta Aňa, ale myslím si, že už se to hodně jakoby navohejbalo, že už se z ní stává paní Chladová a ne dcera Blažery. Teda. To je dobře a to mě mrzí, že takhle jako vlastně to bylo, co se týče toho bulváru, nebo tak. Tak víš co, oni Kánský žijou na vesnici, nebo vesnice, dvoutisícový městečko a samozřejmě tady v Praze se všechno ztratí a nebo někde spláchne, ale tam každá jako fotka, která se objevila ani v bulváru s nějakýma komentářema, tak věř mi, že ty babky to tam jako v tom krámě řešej, žije tam prostě Aničky, babičko, teda žijou tam babičky, dědové, takže samozřejmě ty to dostávají z první ruky a některý maily, co posílá děda jako Aně, jako ty ses úplně zbláznila, ten tvůj idiot taky, tak samozřejmě je to vždycky reakce na nějakou, řeknu, tu schůzi před tou samou obsluhou, že jo. Asi dobře vím, o čem vlastně mluvíš, taky bydlíme za Prahou na vesnici. Bydlí tam pár lidí. No, takže tak. Takže tak. A jak jste se poznali vlastně, jenom ještě? Tak to už zaznělo všade. Poznali jsme se na moři, což je jakový osudový v Primoštenu. Aně se a její posádce roztrhala v noci plachta díky špatnému počasí, tak čekali na opravu, procházela se po Primoštenu, viděla mojí loď a jelikož jsme měli společného kamaráda, tak se to nějak komunikovalo, že přišla ke mně na kafe a asi pak za 14 dní nebo za 3 týdny jsme spolu začali chodit. No. Čisté, super. Já jsem v tu dobu jako byl rád, že jsem vypadl z nějakého šíleného vztahu, kterýho jsem jako se 2 roky nebyl schopný zbavit, takže tak nějak to přišlo na zavolanou. Ani jsem to nečekal a je to skvělý.
Vesmír funguje, Richarde. Funguje, věřím tomu. Já nevěřím úplně v Pána Boha, ale v nějaký Matrix a to, že se máme někde potkávat, setkávat, mluvit, komunikovat a někam se vzájemně posouvat, tomu věřím, že. Já to mám úplně stejně a několikrát se mi to potvrdilo opravdu. To, co vlastně má být, se vždycky stane. Vždycky. Je to tak. Svatba proběhla, co děti vlastně, jestli se můžu zeptat, teď to zní jako, a co děti, mají si kde hrát? Katapult, jasně, katapult se vyrost. A co děti? O, daří já. Tak já jenom, jestli třeba plánujete, neplánujete, bavili jste se o tom určitě. Děti si myslím, že v tuhle tu chvíli nebo vůbec z mý strany, teda já bych byl hrozně nerad, kdybych ještě byl nějakýma okolnostma donucen k tomu mít děcko. Ana jako v tuhle tu chvíli děcko nechce, samozřejmě hormony u žen se mění nejenom teda s měsíčním cyklem, ale i díky dospělosti, takže tam nikdy nevím. Někdy z legrace si děláme srandu, že někde do spermabanky uložím teda ten základní můj materiál a že si někdy do budoucnosti pro něj Anička do toho mrazáku šáhne a případně ho použije prostě na to, aby si naklonovala malýho chladá. Jako, jo. Takže samozřejmě tohle není dneska nereální, co si budeme povídat a v tuhle tu chvíli se rodina rozšířila o vnuka, o Petra, který se narodil shodou okolností tadyhle o kousek dál přes ulici, přes magistrálu, takže si myslím, že bude lepší si ho občas vypučit jako dobrou antikoncepci a pak ho zase vrátit mý dceři Sandře, který teda gratuluju i jejímu partnerovi Petrovi k narození krásného kluka. To je nádherná tečka na závěr, Richarde. Nechť je dítě zdravé, to je asi to nejdůležitější. Zdraví je důležitý, vždycky. A zdravý rozum, zdravý, ono to jde nějak, teda zdravý tělo, zdravý rozum, to jde nějak pohromadě. No a snad bude líp, snad nám někdo furt nebude říkat, co máme dělat, v čem máme jezdit, co máme nosit. Hele, on to za nás nikdo neudělá. To je ta největší prča. My jsme si totiž zvykli jako na jednu věc, že se nás netýkají volby do Evropy, protože to je tam parta nějakých divno lidí. A oni to strašně rychle využili. A najednou jako zjišťujeme, že náš parlament, naše vláda, náš senát jsou nám úplně k hovnu. Ty nás vůbec nezastupujou. Když se potom baví s lidma, který jako opravdu jsou v parlamentu, ať už jako poslanci nebo jejich asistenti, nám 80% předpisů a zákonů chodí z Evropské unie. A prakticky není možná jiná diskuze, než to schválit. Jo, takže my tady máme naimplantovaných takových časovaných bomb, prosím tě, který jako se sem nasunuli za poslední pětiletku, že si to nedovedeme nikdo představit. Dneska, jestli se někdo rozhodne, že řekne, že neúměrně vydělává, že máš neúměrný zisk, který třeba stanoví na 80% z nějaký investice, tak to už je možná 6 let, prosím tě, zakotvený v zákonech, který my tady máme z EU. Jo, a může se to kdykoliv spustit a takovýhle zvěrstev je tam spousta a spousta. To znamená, teď je naopak potřeba parlamentní volby vůbec jako do Evropské teda unie nepodcenit. Opravdu se tam dají zvolit osobnosti a nevzdávejme to, mě hodně lidí na Instagramu psalo jako reakce na toho Filipa, teď stejně to nic nezmění. Jo, a já říkám změní, když vidíte dneska zemědělce, který jako se nebojej a s těma těžkýma strojema najednou vytáhli do těch ulic, tak říkám, najednou se něco začíná měnit, děje. Dřív to byli studenti, teď jsou to zemědělci. Ta samá síla je v nás, jako řeknu, v motoristech, jako my, kdybychom se opravdu nasrali, tak si nedovedu představit, jako co by se mohlo dít. Takže říkám, začněme těma eurovolbama a zodpovědně pojďte volit do eurovoleb. Teď jste tam viděli, co tam dokázali Piráti, co tam dokázali poslanci za Českou republiku, který vůbec automotiv nepodpořili, naopak podpořili ty nesmysly jako Euro 7 a podobně. A dneska najednou jsou všichni chytrý a začínají vykrádat Filipa Turka, protože jim je jasný, že se tam díky tomu můžou dostat. Takže začněme tady a pak to začněme ohejba doma. Ale teď bych se soustředil na Evropu. Minimálně bych je tam trolil stejně, jako oni trolejí dneska naše běžné životy. A tím bych to, přátelé, pro dnešek uzavřel, byť to pro mě byla skvěle strávená hodina, musím říct, která utekla jako voda, tak tu další si můžeme dát někdy třeba, já nevím, plácnu na Tenerife, Richarde, až s přítelkyní budeme mít cestu okolo, jak se ti ozvem třeba na kafe. A děkuju moc, že jsi přišel. Díky, já jsem z toho měl trochu obavu, jako vždycky, a jak říkáš, hodina utekla, jo, no dobrý, stíhám, takže pohada.
Hele, díky za pozvání, moc jsem si to užil a jsem rád, že jsem poznal dalšího člověka, lidi, teda, protože tady máme i kameramanku, který jsme na stejný vlně a ono to jde vždycky tak nějak samo, ta diskuze. No. Ani super. Jsem nebyl moc vulgární, takže je to dobrý. Nebudeš moc pípat. Ne, nemusím, do prdele, lidi, to je jenom... Dobrá. Jenom rozhovor. Tak jo, ať se daří, ať jste šťastní za Aničkou, to je to nejdůležitější, ať se zdraví hlavně a ať se opravdu povede všechno, co si tak nějak zamanete a doufám, že se nevidíme naposledy. Já si to myslím. Díky. Ahoj. Ahoj.